Přestože zaniklých staveb je v lednicko-valtickém areálu hned několik, pouze jedna zmizela ze zemského povrchu z politicko-mocenských důvodů. O obnovu Kacelsdorského zámečku usiluje spolek, který vznikl před dvěma roky ve Valticích. Jeho předseda Daniel Líčka uspořádal ve spolupráci s Valtickou knihovnou poslední sobotu v měsíci září komentované prohlídky pro veřejnost. My se teda teď nacházíme přímo na místě, kde ještě nedávno stával tzv. Valecký zámeček v Kacuzorském lese. Tato stavba vznikla podle pánu architekta Josefa Konhojzera na přání knížete z Vichlnštejna v roce 1818, potažmo 1819, tedy asi před 200 lety. O, za svoji existenci byl několikrát opravován. Víme stoprocentně, že od samého za začátku se skládala ze dvou částí samotného loveckého zámečku. My jsme tedy současně tzv. lovecké síni a na ten lovecký zámeček zprava i zleva navazovali dvě křídla misvivny. Nejvýznamnější oprava nicméně proběhla v letech 1905 až 7, kdy celý zámeček byl opraven, vyměnila se střecha, ale hlavně se byly umístěny dva nové reliefy s antickými loveckými motivy a to v na Jelena a divokého kance. Turisté případě ten lov na divokého kance v na zámku ve Valticích. V roce 1920 došlo ke změně státní hranice, kdy se Valticko připojilo k nově vzniklé Československé republice. Víme, že poslední hajdy Michalky, co tady byl v letech 1945 až 1953, pak musel odejít, protože se začala budovat železná zátara, vlastně železná opona. My se dneska nacházíme, nebo na tenkrát jsme se nacházeli už za tou drátěnou zátarasou. Ta stavba sloužila jako sedík, asi tři roky, tedy od roku 1953 do roku 1956, pak vyhořela, s velkou pravděpodobností ji zapal někdo úmyslně. Od 57. začínají zaměstnáci státních lesů tehdejších bourat misí v zámečku a to, co zůstalo v 60. letech, rozebrali vojska po stráže. Ty využívají tento materiál ke, stavbu, ke stavbě rodinných domů ve Valticích jsou doloženy na ulici Pohodí, využívá se dvažba krotě která už dneska neexistuje, protože se tam nachází výraství obevisk. Takže ta východčtejnická neoklasičistní stavba později posloužila socialistickému realizmu. Spolek pro obnovu Kacesdorského zámečku vznikl v říjnu roku 2018 a jeho činnost vyplývá už ze samotného názvu. V hledicko areálu je více zaniklých staveb, chrámů, slázně, čínský pavilon, a tak dále a tak dále, glorie se nebo obevisky, ale tyto stavby zanikly během vlády Východčtejnů, buď odstranili sami Východčtejnové nebo už nechtějí přispět na jejich obnovu, případně v co se týče obevisku Facky, který byl mezi Valticemi a Vedicí, je to teda ten obevisk za Vedicí, jak si to někteří s kapetou, tak do něho udeřil blesk. Takže tam to podničila příroda. Tato stavba zanikla z důvodu politicko-mocenských po druhé světové válce. Ten proces vzniku spolku pro bloukacího zámečku je taky dlouhodobější. Já sám se zámečkem zabývám asi už od 6. třídy základní školy. Předtím se to mělo řešit v rámci muzeního spolku Valtice, dále se to mělo řešit v rámci východčtenské komise, ne teda ty česko-wichlünsteinské, co ta odborná, ale to byla komise po stopách Wichlünsteinu, obecně prospěšná společnost Brna to ale pořád zůstalo v tom stavu, že ta stavba byla vlastně zarostlá, ta vznikl spolek, aby to všechno bylo pod jednou hlavičkou a postupnými malými krůčky jsme se docílili k tomu té největší vizi obnovit tady tu stavbu, či by se měl doplnit hladický latický areál. A jaké má spolek vize do budoucna? My jsme začali, jak se říkal, postupně. První velkým krokem bylo vůbec vykopat tady pozůstatek té stavby, zdokumentovat to, nafotit to. Momentálně teda tvoříme, jak ten 3D model, nafotil se to bude 3D model jak fyzický, z betonu, ty informační cedule, ta informační cedule je tady taky asi měsíc nová s novými informacemi. Dále je vize taková, že by se ta stavba přes chytrý telefon nebo přes nějakou aplikaci virtuálně vystavěla. Momentálně tedy musíme počítat s tím, že se ta stavba zakonzervuje minimálně letos. Vrhli jsme ji k prohlášení kulturní památky, aby se tady toto zůstalo kulturní památkou s možností dostavby to jsou ty menší kroky, které teď spatřujeme, trošičku nám to nebo možná trošičku víc komplikují ty žaloby ze strany nadace knížete z Vychlinštejna, protože se dotýkají těchto konkrétních pozemků, takže dalšími postupy by kroky získat nějaký právo ke stavbě jak nejvyšším krokem teda obnovit tu stavbu ve své podobě, dejme tomu nejpozději do roku 1945, právě aby se obnovil, jak už jsem říkal, ten hladic areál a obnovilo se to, pro co to bylo zapsáno v tom roce 1996.